Nazdar, lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si dáme Minecraft. Po dlouhý době Minecraft, nikdy jsem ho nenatáčel, protože jsem nevěděl, co je to a co je toto prostě. A jdeme na to. Umím natáčet. Ukataky! Počkejte lidi, jo? Neříkejte, že budu ječet u toho. Není moc taková zima. Ne toho! Předvádějí se tady před divákama, co to sledujou, nebo dám to na komunitu. Nedávej mi pusy! Co je? To je komunita! YouTube? Co? Kam to je, kam tě na ty lášky chodíš? Tati! Co to je? Já to dám na YouTube. Já to dám na YouTube! Co to tady je za krávu? Čau krávo, čau kravičky zelené nebo červené. A co je komunikace? Hele, přestaň a nic neříkej. Nemluv na mě. Ty pusovačko. Ty jsi pusovačka na stroj. No teď jo, tak se na sebe podívej, jsi tlusťok a dáváš mi furt pusy. A vypadni. Au! Já to dám najít. Jenom kdybych ti ty pusy nedával, tak to by bylo. Hele, ale nech toho! Nebo ti tam budou slyšet. A zabije mě. Kdo ti zabije? No mě ty lidi, protože tam poslouchám tebe, ty pizdoviny. No už přestaň, nebo ti zabiju. Ty jsi pizdovina. Bacha, to máš jak zatáčky, jo? Ticho tady, jo? Ticho, jo? Jsi tam na tom balkóně. Co to povídají za mě? Máš jak zatáčí pizdoviny, bacha, jo? Co to říkáš? Ty jsi pizdovina. Asi největší pizdoviny ve městě. Bi, uprdnu ti na gauč. Ještě mi tady rozstřelí gauč. Na cimpr campr. Takže se to bude hýbat. To budou propálené díry. To se nám se nakazuje na potáhnutí. Nejto, už to ty zmrdí. Už to máš všechno díl. A přestaň už, jo? Nebo tě fakt zabiju. A řekni ještě lidem na balkon, že natáčím. Dělej, srabo. Dělej! Dělej! Já
Au. Má máma. Co je džonavika? Co je džonavika? A co to je džonavika? Taky, co to je džonavika? Ale co je džonavika? To není džonavika, John Wick. Uvidíš, jak louku. A co to je džonavika? Ty jsi džonavika. Co to je džonavika? Co je ale džonavika? Pane Bože. Raz, dva, tři. John Avica, John Avica, John Avica, John Avica, John Avica, John Avica, John Avica. Ty jsi taky prdl. Jo, jo. Ne, ty jsi prdlavka, prdlavkovatá. Ty jsi prděč, prděčková. Ty jsi masařka. Má, má, má. Nechceš jahůdkový místo? Ne. Co jsi? A nechceš už teď sebe toho tu výšku? Umožíte noci? Ne. Ne. Já se nikomu jinam. Já se nikomu jinam. Jdeš patky. No a tady to zničili ty odpornýho. A chceš udělat teď popcorn nebo do postulky? Jo. Teď. Chci diamond, já nechci iron, spíš diamond, než iron, já chci spíš diamond, ten je takovej
vzácnější. Já to budu takové... Diamond! Tati, to je diamond! Počka, jestli jsou to fakt... No. Co pak je? Nic. Mě fakticky nespadne. Dobře, fakticky je to pravý. Hurá. A. Wow. Těžíme diamanty. 8. Wow. No, železo. Železo si taky můžeme třeba vzít, to je taky dobrý. Ale iron, teda gold ne, ten je hodně slabý. Pišku, nechtěl bys si třeba jít hrát vedle do postilky? Proč? Tam si můžeš povídat, jak chce. No, já chci tady, abych si... Já potom špatně rozumím. No jo. Dobře lidi. Milý Johne, mrzí mě, že s tebou nemůžu být. Vím ale, že někam svou lásku vkládat musíš. Tak začni. Oni si řekli lásko. Miluji tě, Johne. Dlouho jsme se museli vyrovnávat s mou nemocí. A teď, když jsem konečně nalezla klid, ti přeji, abys ho našel i ty ve své duši. S Bohem, navždy tvá. Jo, takový krásný pejsánek. Tvůj pejs. Oni mohou totiž zabít, jo, víš? Proč? Vědní pánové. On se jim za to pomstí. Proč? Proč? Protože to dostal od svůj partnerky, která teď umřela. Oni ho musí zabít, nebo ne? Ne. To bych ho taky chtěl. Lepší než kočka. Daisy. Jak jinak? On se jmenuje Daisy? Ale koukně, kde roj to měl. Ahoj. Ale. To bych chtěl. To je krásné. Tak pojď. Lazurit? Co je lazurit? Lazurit to je takový povrch lesklej. Modrej, jako diamond. Jo, tady mám. Jo, tady už mám. Jo, já se znamená, že se můžu mít dělat. Tohle ti kočka neudělá, takhle, že přijde a začne se s tebou mazlit. To bych chtěl. Takže nevím, jak by to u vás doma to mužko vypadalo, když máte pečky a ještě psa do toho. To by asi byl pěkný chaos. No, stačí mít už dvě kočky. To jo. Než dvě kočky ještě k tomu psa. No nic, já jdu hledat. Bobek. Tam byl. Tati, ten byl ten bobek, jako ohomínko. Ne. Koupíme ti něco dobrýho na zub. Na zub. Dobře. Ale když se to tak nepotřebuje, moc nepotřebuju želez. To pospíš diamond, je. No, teď to moc nepotřebuji. No, to ani nepotřebuji vůbec. Lazurit nepotřebuji. Je to diamant.
Ten je krásnej, toho bych chtěl. No hele, ale když jsem na rovině. Je. Пошел на бомбу, да. Скелеты возьми, блядь. Бивай, блядь, будь скелет пальцем на ей. Двадцать. Слушай, Фаров. Мустанг. Босс, 45. 70-й. 60-й девант. Красная кара. Иди. Азурит. Не, диаманты мне не стоит погодай. Не, не на продай. Скелетони. Приха то отпекти, не? Хоп, хоп. Тут сын сука, я цвайца. Хоп. Вот и сука. Ой. Chlebíček papání. To na to se hodí. O, to je hustý. Chlebík. Kosti, fuj. Gold apple. No tak to si necháme. Můžeme jít dále. Tady v té lávě asi nic nebude, takže jdeme asi dále. Jdeme hezky dále. Ježiši. Au, ne. Ne, já jsem se nevšiml.